Krásný den, já vás vítám v krásném, malebném a klidném prostředí údolí Volavek. Je to kousek od Bezdružic. Hned za Řešínem odbočujete doprava a já vám přečtu něco z energií a z karet tady tohoto opravdu kouzelného místa. Podívejte se sami. Můžete se tady ubytovat kdykoliv, mají stránky údolívolavek.cz. Načerpáte energii, je tady teď krásná zima, ale i na jaře, v létě můžete spát v týpí, v chatkách, vařit si na ohništi nebo v kuchyňkách uvnitř těchto malebných chatek. A my se podíváme, co nám toto prostředí chce říct prostřednictvím energie a karet. Tak, protože tady nemám odkládací stolek, tak se podíváme, jaké téma máte slyšet. Z tohoto prostředí v tuto chvíli, teď nevím, jak to udělám, vyměním. Já sem jezdím se ženami na kurz a vytáhla jsem krásné ženské karty. Tak, ať jste muži nebo ženy, máte se podívat na ženství jako takové z různých úhlů pohledu. Ženský grál nebo grál jako takový je to maximum z našeho vědění, které můžeme vytáhnout, nasát. Je to prostě dobrodružství, které můžeme prožívat jako ženy a vy muži můžete nás ženy poznávat skrze naši jemnost, naše naladění na emoce a skrze to můžete čerpat moudrost. Moudrost, kterou ženy mají ve svých genech, přestože se to někdy tak nezdá, protože vlastně ženy se bojí otvírat se lásce, mužům, protože mají plno zklamání v sobě. Tak to je informace, která tady zní. Nebojte se otvírat své srdce lásce, protože zranění, která máme, ať muži nebo ženy, já teď budu muset přejít trošku jinam, protože mi svítí sluníčko do očí, nebojte se otevírat lásce. Muži vůči ženám i ženy vůči mužům, ale především lásce vůči sobě. A jakmile toto uděláme, dostáváme se do krásné extáze, protože láska jako taková, muž, žena, žena, muž a láska, když se podíváme teď krásně tady do té přírody, tak tohle je láska. Tohle je tak neskutečná krásná energie, uzdravující, tvořící. Tohle místo vám jednoduše říká, nebojte se otvírat lásce, hledejte různá znamení, která vám mohou tu lásku přiblížit, která vám mohou uzdravit srdce. Jeďte do přírody, když vás někdo pozve. Jděte na rande, když vás někdo pozve. I když se vám ten člověk nepozdává, tak on vám může přinést něco, co vám to srdce bude otvírat. Nebojte se soustředit se sami na sebe. Nebojte se soustředit se sami na sebe a opravdu tento vzkaz je o lásce. Jděte do toho.